Ahoj, vítejte u nového videa a tentokrát to bude zimní lookbook. Vím, že ho natáčím trošku později a myslím si, že k tomu počasí, co máme momentálně venku, se to prostě hodí. První outfit jsem zvolila takový sportovnější, takže jsem si vzala svoji oblíbenou džínovou takovou volnou košili, k tomu jsem si dala černé džíny, přes košili jsem si dala svůj oblíbený další svetřík. A já mám vždycky ráda, když jsou ty detaily té košile vidět, takže se mi líbí, jak je vidět ten límeček a ty rukávy té košile. Klasicky jsem si svetr zakasala trošku do kalhot, přijde mi, že to tomu dodá takovou siluetu toho těla. Završila jsem to takovými teniskami, ale jsou béžové a jsou zimní, takže ideálně do momentálního počasí. Líbí se mi i trend, co momentálně běží, a to je, že jsou vám vidět ponožky, takže jsem si vzala kontrastní vůči svým džínům a navrch jsem si dala pořádnou teplou černou péřovou bundu a zakončila jsem to čepicí svoji momentálně oblíbenou ze Zary. Můj druhý outfit se skládá z černého roláku, ten už mám několikátou sezónu ze Zary. Je to takový ten klasický se zlatými cvočky, k tomu jsem si vzala opět černé džíny a koženkové polobotky. Navrch jsem k tomu dala další terrycoat, ten mám z Asosu a jsem s ním hrozně spokojená. Má takový krásný límeček a obrovské kapsy. Samozřejmě nesmí chybět čepice. Třetí outfit jsem zvolila takový spíš do kanceláře. Vzala jsem si svoje oblíbené pohodlné a trošku volnější kalhoty a k tomu jsem dala svůj oblíbený sweater z And Other Stories, který má takový elegantní límeček. Opět jsem si k tomu vzala černé polobotky. A navrch jsem dala jednoduchý takový pískovo-béžový kabát. Přijde mi to jako fajn outfit, je hlavně pohodlný, ono přece jenom v té kanceláři jsme většinu času, takže nás nic netlačí. A samozřejmě nesmí chybět čála, tentokrát jsem zvolila šedou. Čtvrtý outfit jsem začala jednoduchým bílým trikem a svými oblíbenými modrými džínami. Na to jsem si dala svůj pletený svetr, co mám od mamky už asi 10 let a hrozně ráda ho nosím. Je hrozně příjemný, zakasala jsem si ho opět do kalhot, přijde mi, že to udělá takovou hezčí siluetu tomu tělu. Tomu jsem si dala opět koženkové boty a přesto jsem přehodila svůj teddy coat, ten už mám několikátou sezónu taky ze Zary a jsem s tím naprosto spokojená. Opět nesmí chybět šála,
Tentokrát jsem zvolila takovou kostkovanou černo-bílo-šedou. Mám ji z Reservedu už asi podle mě druhým rokem. Je taková huňatá, velká, takže ideál. A můj poslední a takový bonusový kousek, a to bude outfit na venčení Teuše. Tento outfit nosím pravidelně každý večer, když s ním jdu okolo 10. ven, takže nebude to úplně nic modního, ale je to pohodlné a je to hlavně teplé. Samozřejmě teplákovka ze Zary, k tomu mám válenky. Obrovská péřovka, to je teda Honzova, co má z nějakého fotbalového klubu, přesto jsem si přehodila zase obří šálu. Na to jsem dala čepici a završila jsem to rukavicema, protože ono přece jenom chodit v 10 večer v minus 14 nebo 13 stupních není úplně sranda. Tenhle outfit vás spíš měl pobavit, ale myslím si, že může dokonce i někoho inspirovat, že prostě takhle ven opravdu teď všichni chodíme. Doufám, že se vám video líbilo a uvidíme se brzo u dalšího. Tak pa!